rychlost, dynamičnost, dálky a prostor. A to je to, co nás, kteří se dožijeme roku 2000, vzrušuje. To je to, co vám při zaměstnání v železniční dopravě můžeme nabídnout. Dnešní film lákal do řad železničářů, tedy Modré armády, se střihem zajímavých záběrů od nás i ze zahraničí, většinou z 60. let. Začínáme motorovými vozy Ganz Hargita M495-0 v Úvalech. Tyto jednotky byly vyřazeny už v první polovině 60. let. To Ganzi M298-0 jezdili až do let 80. Světový rekord drží tento vlak rychlostí více než 330 km za hodinu. Špičkovou technikou je turbínový vlak, který jede rychlostí přes 200 km za hodinu. Záběry ze světa, mimo jiné americký turbotrain poháněný plynovou turbínou, vystřídá unikátní záběr na prototyp příměstské elektrické jednotky EM475-0. Z prototypu vzešly legendární pantografy. Naše československé vlaky s daleko nejvyššími kilometrickými výkony s vysokou produktivitou mají řadu světových prvenství. Elektrické lokomotivy s motory silnějšími než 3000 kW umožní dosahovat vysoké rychlosti i s těžkými vlaky. Podmínkou těchto rychlostí a výkonů, bezpečnosti a pohodlí jízdy je však dokonalá trať. Dřívější namáhavá práce, symbolizovaná vidlemi a krumpáčem, patří včerejšku. Na výstavbu a údržbu tratí jsou stále více používány naše i zahraniční složité mechanismy a zařízení. Lidé kolem všech zařízení jsou traťovými strojníky s vysokou kvalifikací mechaniků a údržbářů. Bez demontáže zvedají a odvážejí celá mnohametrová kolejová pole. Trať automaticky čistí a koleje znovu pokládají. Teď tu máme novinku 60. let, sovětský balastor, čističku štěrkového lože systému Dragavcev. Následující záběry zůstanou bez komentáře, protože se s nimi ještě setkáme. Jsou o dost starší než ty ostatní. Tak vypadaly slavnostní zahajovací odjezdy vlaků v době, kdy železnice byla projevem a podmínkou hospodářského rozvoje. Parní lokomotiva je symbolem technického pokroku a konstruktérského umění. Její odjezd je obřadem. Elegance strojvedoucího po dobu slavnosti však byla v rozporu s těžkou a namáhavou prací všedních dnů. Teprve nové parní lokomotivy, elegantní a jednoduché, odstranili to nejnamáhavější. Zůstalo jim však jedno, hřmot a kouř jako projev síly, ale také malá hospodárnost a neúčinnost. Symbol železnice přechází jinam, na moderní elektrickou lokomotivu táhnoucí tisíci tunové vlaky, na elektrické lokomotivy svázané se zdroji své energie kilometry trolejového drátu. Péče o výstavbu a údržbu trolejového vedení je svěřena pracovníkům, kteří jsou elektrotechniky se značnými teoretickými i praktickými zkušenostmi. Jejich zručnost, rychlost a odvaha je podmínkou nepřerušovaného provozu železnice. Toto je Mandelinka. Vozítko pro opravu tračního vedení, které vzniklo rekonstrukcí motorového vozíku Tatra VM1452. Nesmíme zapomenout ani na motorové lokomotivy, na poctivé tahouny, kteří často vykonávají tu méně efektivní, ale za to nezbytnou práci při posunu, manipulaci a na vedlejších tratích. A víte, že všechny lokomotivy dostávají od železničářů krásná, často poetická jména? Na našich tratích jezdí Rosničky, Karkulky, Albatros, uvidíte Hektora, Zamračenou, ale i Hrbatou. Možná, že váš vlak táhl Papoušek, nebo jste seděli v Hurvínkovi. Každý den se v celé republice naloží a vyloží více než 20 000 vagónů. Ročně se přepraví 250 milionů tun zboží a najezdí 100 milionů kilometrů. A to představuje 250 cest na trase Země-Měsíc. Všechny lokomotivy, vozy, všechna zařízení snad nejlépe znají ti, kteří je udržují. Jsou to tisíce opravářů, motorářů, mechaniků kolejových vozidel, elektrikářů, vozových zámečníků,
ale také truhlářů, čalouníků, lakírníků. A v potu tváře a služební čepice se císařský a královský výpravčí jde podívat, jak řídí dopravu jeho dnešní následník. Práci výpravčích by asi nepoznal. Řídící panely, automatické stavění vlakové cesty, kontrola odjezdů a příjezdů vlaků průmyslovou televizí, také dálnopis a železniční dispečerská telefonní síť potvrzují zásadu, že bez dokonalého spojení není možné ani dobré řízení. Napadlo vás někdy ve vlaku, že třeba právě v tom okamžiku se strojvedoucí dorozumívá radiotelefonem s dispečerem, který kontroluje dopravu na desítkách kilometrů trati? Že před lokomotivou už nemusí běhat muž s červeným praporkem, jak tomu bylo za železničního pravěku, to víme. Méně známé už je, že znaky návěstidel, semaforů, se přenášejí také na stanoviště lokomotivy. Jestliže je strojvedoucí z jakéhokoliv důvodu přehlédne, zařízení vlak samočinně zastaví. Aby stačil současným požadavkům, musel by být dřívější výhybkář, hradlař nebo signalista, především lehkým atletem. Dnes tyto práce řeší telefonem a hlavně o ním pověstným mačkáním tlačítek dálkového ovládání. Z takových stanovišť se řídí dopravní práce na seřaďovacích nádražích. Ano, ta dívka zastavuje 30-tunový nákladní vůz. Vagony jsou na dálku spouštěny na různé koleje, zastavovány kolejovými brzdami bez přímého zásahu člověka. Vysílačka při soupisu vozů je už vlastně včerejškem techniky. Zítřek bude patřit zařízením, která potřebné údaje přečtou a přenesou na samočinný počítač. Ten, vedle dnes už řady prováděných činností, bude přímo řídit dopravu na celých tratích. Najde pro zásilku nejvhodnější vlak, zajistí místenku, lůžko. Proč právě někdo z vás by nemohl zasednout na místa operátorů? Můžeš to být právě ty, kdo bude dávat pokyny počítači k řízení tohoto aerotrénu. Fantazie? Vůbec ne, jen ukázka perspektiv a možností dopravy. Přece jen jsme za těch 50 let trochu pokročili. Třeba na celých tratích je provoz řízen dálkově počítačem. Pokusný aerotrén Jeana Berténa z roku 1965 se sice nechytl, ale ta návěstidla a vlakový zabezpečovač máme. I ty semafory, jak zaznělo ve filmu. Mimochodem, semafor je skutečně odborný železniční termín, byť zastaralý. Znamená stožárové návěstidlo. Příště uvidíme nejstarší film Úžasných návratů. Jedna dráha v něm bude otevřena a jedna bude slavit výročí.